Ja, ja, ja. Ja. You're on the air? No, but we are so close I can taste it. Come to my ranch. Why? Dobre. Because I'm there. Isn't that reason enough? Jasný. Ach, jaj. A, brzy! Pomalu. Ne! Široha je! Zmizte odsaď! Ach jo! Vážně! Ach jo! Počít, co to je to jako je nějaký úkol nebo co? Tam nemáš. A, díky za zbraň. Tak jedem. Ach jo. Dobre. Co teď? Já teď ještě musím asi zničit to, ne? Nebo ne, nebo si to pletu? Ale víš co, dokud se nepošlou tank, tak to je v pohodě. Myslím, že co po mně chceš? Pojď, jde do něj. Necháš ho. Ahoj. Chceš projet? Tak si proječ, no. Kde se hra ještě? Nebo tady fakt mám zničit nějaký ten, tak? Ah. Po šťátku. Je, pardon. Tak. To by tak bylo. Sažení kontrolní staveniště. No, počkej, ne, počkej. Já tady nejsem. Tak, si chvilku počkáme. Co jde tak pomalu? Jeď normálně. No jeď. Ne. A sakra. Tu jsem schovaný. Ne, prosím už ne. Ale už jsem tam nestřílej do něj, já se ho potřebuji zbavit. Já potřebuji, aby uvedl do pryč. Počkej, nelez ke mně. Nalez ke mně. Nalez! Já tě nenávidím. Kovat. Sakra. A sakra, a!
A sakra. Utíkej! A ne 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 ne. Vybuchni! Vybuchl jsi? Vybuchni, sakra! Nech mě bej. Ale mohl jsi ten tank nechat žít. Chudák. A bugina? Beru. Jedu domů. Tak. Co tu je? Očekám bugina. Teprve. Jdem. Zhůru. Za bičem. Dobrý, takže tady bych čekal, že bude první vysvobozený, ne? Oj, gracias, mija. De nada. Prosím, učekni, že jo. Prosím, učekni, že přesně takhle budu sbírat ty lidi. Dobrý, takhle můžu pozbírat ty lidi v počátku. Já chci Radio Liberta. Tak jedeme, jo. To už naděláme. Mám poslední diamy, to snad ne? Kam jedeš? Kam jedeš? Ne? Počkej, na. Oh. Už mi nedělej tohleto. Ne. Stůj. Ach jo. Skoro. Co se teď mám dostat? Dobře, jdu sem. Pak to jsme. Hey, that's some info. What do you know? The army called for a supply drop. Get there first and claim it, guerrilla. I appreciate it. Dobrá. Hrajeme. Cože? Běž nahoru. Co děláš? Budeš prosím tě vylíst nahoru. No dobře, tak se omlouvám, tak půjdem trošku dál. Na konicích nepojedu, na to ti kašlu. Ach jo, mě asi nic jiného nezbývá. No zbývá, tady je silnice. Nebo cesta. Po který jezdí auta, takže teoreticky. To byl omyl. Dobrý. A jdem. A jdeme. Mm.
Nebudeš mi říct, že to takhle tam. Ocho. Zahrada čelo. Jedem do zahrada čelo. Isek, vězni. Počkej. No to je jedno. A počkej. Tamhle něco. Jo, ty vykřičníky asi nechápu, já musím jít asi bez zbraní, co k ním. O, stává se. Ach jo, tak já to opravím. A jedem vzhůru. A se projedu, ne, neprojedu, jestli nebudu dělat radši. Prostě jedu za úkolem, za cílem. Ale skvělá, že to samozřejmě můžu, že jo. Proč bych si to nemohl zkrátit? A, proto, a sakra. A. Nepadej. Ne. Dobře, rychle budeš odsaď. A sakra. Skvělý no. A neutop se mi tady. Skoro jsem se tam dostal. Tak, ten jdeme. Nemám tušení, kam jdeme. Já, pojď. Dobrý. Já se nevím, jak dostat, vážně. To nemyslíš vážně tohleto, ale... Neštví. Sakra, neštveš. Abych to vždycky mohl to, že jo, ale... Jako ono, tady jsou ty protiletecký děla a ono to není úplně příjemný, protože sem se pak nemůžu dostat letadlem, že jo. Já jsem dostal kousek od toho. Jsem kousíček od toho. Ach jo, no tak půjdem znova, no. No, kapo, ty si tady pláveš, ty jsi spokojený. Ach jo. Dostanu se tam, já jdu na druhou stranu. Ale dostanu se tam po té modré cestě. No tak co už nastává, ať se je horší věci. A tady bude bedna. Ale dole bude bedna, dobré no.
A to je človíček. Ahoj človíčku. Dneska máme. Dani, marking an anti-aircraft site on your map. Take it out for me, okay? Gracias. Dobré. Tak jdeme. Puhuhuhu. Já jdu muset ruky zbraně radši. Don't get yourself killed up there. Nebo všechny znáš. Já nikdy neumírám. Watch your back around here. Rancho bicho. Dobré, dám, ano. Bicho, you hear? Bicho? Ahoj. Welcome to Radio Libertad. Aha. ESO locked down the internet, so we're taking over the radio to give Libertad a voice. But Yara's old ass network is cock blocking me. It's from like, what, 1993. The red antenna tower things around here shoot out the signals, but most of them are broken or point the wrong way. I tagged all the broken shit, fixed and rotate them. Por favor, for our dream, we're gonna give Yara the truth it needs. Radio Libertad. Co zlepší můj signál, Dani? Musíme dostat hudbu k lidem. Vyřazíme do éteru a budeme bojovat proti Castillově propagandě o pravdou Libertátu. Jen jedna maličkost, signál je příliš slabý na to, aby dostal ke všemu. Opravte rozhlasové věže, ať můžu kázat lidem. Tak jo. Tak, ajajaj. Ajajaj, počkej. Tady. No tak já cestou rovnou můžu sničit to dlouho. Tak, co pak si vezmem? Já bych si vzal tady... A, vás můžu si vezmem. A já pojedu úplně k tomuhle. Tak. A potom pojedu k tomu druhému, potom k protiletadlovému a potom k třetímu. Dobrý. Všechno by to mělo být cestou, pokud se nepletu. Už jedu, sakra tam jde. Medic's on duty. Dobrý, tak pojď, vysvobodím tě. Me salvaste. No hay problema. A máme další lidi, dobrý. Ó, tady je krásný výhled. A tady je fakt krásný výhled, odsáč. Takže jako tam je Esperanza, hádám. Ale už se tam je Esperanza. Tam časem budem. Časem. Okay, bicho. What is prepinga? Los soldados are in my way. Got eyes on the engineer. Go, over there. Go, guapo! Atento! Over here! Ah! Co to sakra udělali?
Vážně? Dobrý, no. Já zrovna nemám to. A to úplně nepomůže, no. Dobrý. Ty se vetříš sám v pohodě. Ale dobrý, to by teda bylo. Půjdu teda sem. A haló. A tudy. Tak. Tommy, antenna's powered up. Two more to go. A já jsem jim dosít čtyřkolky. Tak. A další bude tady. Ale ne, s tím dělám, že budu mít jiný pokus. Skvělý. Skvělý? Úplně skvělý. Hej! Co to bylo? Ach jo. About resolver. Okay, Picho. What did you mark? Tak, tady nikdo není, což je zajímavý. Picho, I'm at the apartments. Oh, that place is resolver to the max. They steal from the grid to live. But one of their control panels is fried. It's cutting off power to one of my antennas. Get on the roof and find it, por favor. Follow my blue graffiti to the control room up there. Dobre. But that never stopped you before, right? Never, Micho. Fuck yeah! Radio Libertad is gonna light up ya with truth! Jakoby, jak jsem ho dostal tam nahoru? Ah, tudy. Dobrý. Jo, počkej, já musím co to dělat. Ne! Dobrý. Tady můžu vlíct taky, dobrý, tady můžu vlíct taky. Vážně. Prosím tě, dobře, tady. No tak tady je to, prostě je zamčený všechno. Tak. Should check the wiring up there. Jo, aha. Jo. Tak. Přišel s ničím. Já se tam sakra dostat. Je shoda, že bych se tam dostal. A nebo ze zdola. To je taky možnost. A nebo prostě takhle se tam dostanu a hotovo. No dobré, tak tady to opravím. Pořádku. Esperanza, get ready for Radio Libertad. One more tower. And Radio Libertad is born. Takže co bude teď, že půjdem sem, že jo? Mám na to jeden pokus. Jeden jiný pokus. Pokud ten pokus pokazím, tak to bude v háji. Tak, nastoupím si. A jdu.
Vážně. Tak co už, no. Dobré, jedeme dál. Na první pokus musím, na první pokus. Prostě víc pokusů nemůžu. Už mám jenom jeden dynamit. A. Kam až to letí? Kutej! Kašlu na to. Co je tohle? Přímaný granát. Kutej! Hej, co děláš, sakra? Prosím tě, neštiv mě. Já fakt už nemám žádný dynamit, jo. Tak tady s těma najdu nějaké ještě. Nech ho na pokoj. Tak. Kde pak je nějaký dynamit, prosím. Ale ne. Dovat. To zase úplně nepomůže, co? Kde pak je? Aha, je už já na to kašlu. Já se o to vykašlu. Informace z FND, zatřeněné zásoby. Zpravodajské informace získané od zdrojů říkají, že místní partizáni úspěšně provádějí sledovací operace našich zásobovacích výsadků. Abychom čelili této hrozbě, že nám teroristé ukradnou v zásoby, zahájili jsme sledování jejich pozorovacích stanovišť. Nemohou nás odstřihnout, zpravodajská služba FNE. Jakoby. Ach jo. To asi úplně nepomůže. Máme tady baseballový míček. Ach jo. Pochne to! Pošťásko. Všechno je úplně v pošťásku. Tak, to by teda bylo. Já se jakoby nastoupím a můžu jít k poslednímu, no. Tak. No tak asi trošku, tak. Já jsem si myslel, že to se toho vohtí. A proč vždycky odlítem dopryč někam? Ok, jedem dál, kašlu na to. A už vidím tu věž, tu krásnou věž. Už vidím. Tak.
počátku, jedeme dál. I'm near the tower by Cafe Taza. ¿Por qué? You sound stressed. My buddy knows this guy who sells calling cards on the corner. And he said, Marquesa cut off this other dude's balls for doing a mural without Ministry of Culture approval. Get a cold feet? I went, no, Marquesa can fuck off. But if she comes to me, Danny, protect my balls, okay? Okay. It's just graffiti. Jo, tudy. A, ty tady. Tak. Pinga, vicious bastards. Watch, nahoru. Já. O. Dobrý, no mám se spalo. Dobrý. Přesně tak. Tak, tady si vezu nahoru. Tady si vezu nahoru. A? Tady si vezu nahoru. Jo, tohle mi chybí, no. A tady vlastně můžu vyjít nahoru po tomhle. A tohle mi chybělo v té pětce, no. That will boost the signal. Nicho, go to Radio Libertad. Tried to broadcast. Marquesa is carrying my signals. Overriding me with daycare headphone. Fucking 2G connection. Just need to do some other bit. Nice, my bad. Mě se hra na pokoji. A se hra. Nech mě bejt. Ach jo, fakt že jo. Mě dá ten tak pokoj, co? Nechte mě bejt! Prosím, mějte se, já jdu pryč. Jdem utíkat! Utíkej rychle! Dobrý, v pořádku, to je to. Ne, tak není. Jak chceš. Jo! Ha! V pořádku je tam. Úplně jsem zapomněl, že toho něco takového mám. O, to já zapomínám často, že něco takového mám, no. Což je celkem škoda. Jo, půjdem si koně. Díky. Jdem. Rychle učíkej. A. Jdem. Po šťásku. Ty to tady všechno zničíš, koníku. Inga, that voice. Jammers have to go. Tak. Ještě, že to zničíme. To je jediný štěstí.
A pak je další. Pojď sem. Jo, ty to ochráníš a jdu na tohle. Dobrý. A jdu k nám sakra. Pojď nahoru, dělej, to zvaš, to zvládneš. A ne, zase gapo. Dobrý. No tak jdem na tu věž. Dobrý, utíkáme. Hele, pokud nezačne posílat rakety, tak to jde v pohodě. A? Tak už teď to je v pohodě. Fakt? Já zase takhle vůbec nejsem, jo. Děkuji. Počítat a touch. Ajajaj. Yeah, formální disciplinární dopis. Oznamujeme vám, že Sergeant Jer Bolento byl místním úřadem FND sankcinován za odčerpávání energie ze sítě. Několikrát napájal reflektory, aby jeho podřízení mohli hrát fotbal a popíjel alkohol dlouho po zasnutí světa zařízení. Vzhledem k relativní závažnosti činu bude Sergeant Bolento degradován na hodnost desátníka a přičasen do služby na protiletadlovém stanovišti. Díky slovutnému vedení, tak i klíčovým informacím poskytnutým pro tento případ, kaženského přestupku bude desátník Karlo Messina, povýšen a bude služit jako lunový seržant a nový velící důstojník retranslační stanice Taino Peak. Diktováno, ale nečteno. Kapitán Alberto Gomez. A. Hola, Yara! Welcome to Libertad! A new station that is spreading Libertad's revolution from our hearts to your Krásný. Ears. No Anton, true fake Yaren bullshit here. We're giving you nothing but the truth and sweet beats. Speaking of which, here's a Maximus Matanzas classic to fire you up. Tak. Danny, did you hear me? Loud and clear, Bicho. Did you tell Clara yet? I will. When people stop shooting at me. Oh, right. Cool. Viva Libertad! Viva Libertad! Get him. Yupi! Tak co by teda bylo? Takže, co je tady? Ježiš, to je kasto drží pod zámkem kozvy včata. Dobré, dobré. Takže. Dobře, takže pak se teď se vedeme na tuto stanici. Co je tohle? Spěch jak schozu zásob. No tak to potom. Ale tak, já jsem zpátky.